Dobrý den, já vás vítám u prázdninových novinek z parfumerie. Je konec léta a proto tento díl budeme brát jako takové i ohlédnutí za novinkami tohoto léta. Jako první bych vám rád představil dámskou vůni od Kenza, Flower by Kenzo L'Absolu. Je to krásná parfémová voda, která je intenzivnější verzí Flower by Kenzo. Jako další potom firma Kenzo vydala Flower by Kenzo Poppy Bouquet Eau de Toilette, což je zase odlehčená letní verze v dámské vůně Poppy Bouquet Eau de Parfum. Firma Guess potom připravila pro léto dvě vůně, a to Guess Bella Vita pro ženy, což je taktéž parfémová voda, a Guess Bella Vita Rosa, která je toaletní vodou a obsahuje růži. Firma Coach New York si připravila parfémovanou vodu Wild Rose. Je krásná, sladká a velice příjemná, odlehčená přesně pro léto, podzim. Firma Carolina Herrera přišla s novou botičkou Very Good Girl Glam, která nás okouzlila. A máme tu pánské novinky. Máme tu Jimmy Choo Man Aqua toaletní voda. Je to příjemná mořská vůně, hodící se ke sportovním typům. Calvin Klein potom přišel s očekávanou Defy Eau de Toilette. Je to příjemná vůně, taktéž sportovní, hodí se na každého. Elegantní vůní přichází Guess Homme. Je to taktéž toaletní voda a je to pro takové sofistikovanější muže. A nakonec z pánských vůní zde máme Kenzo Eau de Parfum, což navazuje na své předchůdce Bamboo a je podobná více vůní Kenzo Jungle pro muže. A nyní novinky z kosmetiky. Máme nové 4D rtěnky od kosmetiky Moje. Máme krásných 6 odstínů, které se hodí každé ženě. Dále zde přichází kosmetika Moje se svými dvěma úžasnými lesky, které hydratují, nevysouší a dodávají neuvěřitelný lesk. A nakonec z péče o tělo zde máme nové, krásné, takto miniaturní bombičky do koupele, jsou v takovéto plastové sklenice a jsou s příjemnou vůní. A to je ode mě dneska všechno. Přeju vám hezký den.